Stav mostu v Bubenské ulici v Praze se výrazně zhoršil, a to natolik, že se bude muset zbourat. Provoz na něm i pod ním musel být kvůli bezpečnosti uzavřen. Tak my jsme uzavřeli pouze jeden z těch dvou mostů, které tam máme, a to je ten směr do ulice Bubenská a dále na Výstaviště. Toto část jednosměrně svádíme do ulice Nábřeží kapitána Jaroše, dále objízdnou trasou přes ulici Dukelských hrdinů, Veletržní a dále potom k Výstavišti a do Bubenské ulice. Most má podobnou konstrukci, jako měl Janovský most, který se zřítil letos v srpnu, i jako trojská lávka, která spadla loni v prosinci. Technická správa komunikací proto provádí kontrolu těchto typů mostů intenzivněji. V létě jsme si nechali zpracovat diagnostiku, která nám přiřadila tento most do stupně číslo 6, ale my jsme přesto ještě v září instalovali, protože tam se objevily trhliny, tak jsme v září instalovali speciální čidla, které nám ukázaly, že tyto trhliny, stav toho mostu se rapidně zhoršil a tyto trhliny se rozšířily. Nyní technická správa komunikací zajistí provizorní podepření mostu, které bude trvat přibližně týden, a chystá i další kroky. Potom ještě přistoupíme k dalšímu už jako většímu podepření, respektive zajištění toho mostu, aby jsme mohli připravit kompletní projektovou dokumentaci, nyní už ne na rekonstrukci, ale na bourání a stavbu nového mostu, protože tento typ konstrukce by nebyl opravitelný na dlouhodobější a vyšší zátěž a už by jsme nikdy nedocílili kvalitního mostu. Cestování nebylo opravdu nic moc, s kočárem je to trochu diskomfort. Cestování se proběhlo docela špatně, protože důvod Manin a v podstatě teď zjišťuju, že ani čtyřsmajdák se nedostanou takhle nahoru, takže docela špatný. No. Teď jsme vylezli z metra, vidíme, že to je zavřený. Tamhle je značka, kudy máme jít, takže asi půjdeme pěšky na čtyřsmajdák. No. Nevíme, kam teď jít a potřebujeme do školy. Dopravní podnik hlavního města Prahy na nově vzniklou situaci zareagoval odklonem některých tramvajových linek. Dojde ke změnám tras tramvajových linek číslo 1, 12, 14 a 25. Veškerý přehled naleznou cestující na webu dopravního podniku. Náhradní trasa je připravena i pro pěší a povede od prostoru před výstupem ze stanice metra Vltavská směrem k Bubenské ulici, kde mohou chodci přejít na světelně řízeném přechodu Heřmanovy ulice. Lucie Sinková, Televize Praha.